Ale to je to příliš. Ale to je to příliš.
Hele, chytej ty děti, dávej je někde na stranu. Oni si budou myslet, že to chtí, to se stejně letí. A furtku je počítej. Děcka, běžte po těch chvědech tamhle. Pojďte, pojďte. Pojďte. Už. Tak jsme dostali. Pádo. To je pěkný. To je pěkný.